Přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju vám krásný den. Statistici upozornili, že počet lidí, kterým u nás hrozí příjmová chudoba, se za loňský rok zvýšil o víc než 60 tisíc lidí. Sociolog Daniel Prokop nicméně upozorňuje, že příjmová chudoba není nejlepší ukazatel stavu společnosti při srovnávání s ostatními zeměmi, jelikož český chudý je totiž výrazně chudší než německý chudý. Nejde o žádnou novinku, že část naší společnosti chudne. Proto hnutí SPD klade tolik důraz na zvyšování životní úrovně našich chudších občanů. Už i média informovala, že jen v bohaté Praze nemá na oběd přes 10 000 dětí. Kolik takových dětí je v celé republice, to se z žádné statistiky nedozvíme. To, zda je někdo chudý, bez peněz, v těžké nouzi, přestože pracuje nebo žije slušně, to nepoznáme podle příjmu, protože lidé čelí exekucím a srážkám z platů, plus splácí i soukromé půjčky, takže i člověk, který má příjem nadprůměrný, může být v situaci, kdy nemá na nájem nebo na jídlo pro děti. Znamená to, že v chudobě žije daleko více lidí, než by se podle statistik o průměrné mzdě či průměrném příjmu zdálo. A zlá zpráva je, že s tím už roky vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM nic nedělá. A zároveň odmítají návrhy naší opoziční SPD, abychom zvýšili životní úroveň chudších a nízkopříjmových spoluobčanů. Některé věci by se přitom daly řešit hned. Dám konkrétní příklad. Obědy zdarma pro všechny školáky, kteří řádně plní školní docházku, by stát nezrujnovali. Ve školkách a školách například v USA mají děti často zdarma i celodenní stravu. Místo toho vidíme, že se Babišova vláda chystá pumpovat vypůjčené 100 miliardy do ekonomiky tím způsobem, že přihrává peníze bohatým nadnárodním korporacím. Za hnutí SPD říkám, že by bylo fajn, kdyby se od vlády nějaké hmatatelné pomoci dostalo i těm, kdo pomoc skutečně a naléhavě potřebují. A nejsou to jenom chudší nebo nízkopříjmoví pracující lidé, ale i invalidé a seniori, protože, jak víte, tak vláda opakovaně odmítla návrh zákona SPD o minimálním důstojném důchodu na hranici chudoby, což je necelých 15 000 korun čistého měsíčně v České republice. A vůbec si vláda neuvědomuje, že za ty důchody za 8 až 10 000 nedá prostě vyžít. Jo, to je prostě potřeba, že si systémově. A jestli to vidíte stejně, tak podpořte prosím SPD příští týden v krajských a senátních volbách. Děkuju. A pojďme k druhému tématu. Dnes jsem se dozvěděl další nepřijatelnou zprávu. Asi někteří z vás víte, že již 20 let vlastním zbrojní průkaz a chodím pravidelně střílet z brokovnice na takzvané holuby do sportovního klubu. Takže dlouhodobě bojuji za práva nás držitelů zbraní a proti směrnicím Evropské unie, která se nás, legální držitele zbraní, snaží postupně omezit. Ve sněmovně dnes proběhlo zasedání výboru pro bezpečnost a ministerstvo vnitra pod vedením ministra vnitra Jana Hamáčka z ČSSD tam navrhovalo omezit délku platnosti zbrojního průkazu ze současných 10 na 5 let, aby nás šikanovali a byrokratizovali. Hamáček servilně popouškuje návrh Evropské unie. Naštěstí předseda výboru a poslanec SPD Radek Koten tyto Hamáčkovy snahy důrazně odmítl a výbor přijal pozměňovací návrh. Je skutečně tristní, jak ČSSD škodí držitelům zbraní. A netýká se to jen nás, sportovních střelců, ale i myslivců. Fakt mi nejde do hlavy, proč ČSSD a ministr Hamáček nehájí zájmy našich občanů, ale hájí zájmy Bruselu. Je to ostuda. A dnešní poslední aktualita, úsměvná. Je vidět, že je těsně před volbami, proto jako vždy těsně před volbami vyrukovala sluníčkářská politická neziskovka s názvem Transparency International
se zoufalými pomluvami na SPD. A tentokrát mafiózně ve spolupráci s Českým rozhlasem. Prý nemáme transparentní kampaň. Organizace Transparency International jsou přitom usvědčení prokazatelní podvodníci a lháři. Vzpomínáte na první přímou prezidentskou volbu v roce 2012? Kdy tato organizace zalhala před celou republikou a označila kampaň tehdejšího kandidáta a expremiéra Jana Fischera za nejtransparentnější ze všech, jen aby poškodili Miloše Zemana. A po pár měsících po volbách se ukázalo, že Jan Fischer měl naopak zcela netransparentní kampaň s neprůhledným finančním zákulisím. A s těmito podvodníky jménem Transparency International, kteří si navenek hrají na arbitry čistoty, spolupracuje veřejností nuceně placený Český rozhlas plný aktivistických redaktorů, jen aby poškodili vlasteneckou SPD. A jen dodám, že hnutí SPD dělá samozřejmě kampaň plně v souladu se zákony. A stejně jako kterákoliv jiná parlamentní strana podléháme přísné permanentní kontrole Státního úřadu pro dohled nad hospodařením politických stran, tak se jmenuje ten státní úřad, který kontroluje velmi podrobně volební kampaně všech politických stran. Žádné samozvané, zmanipulované politické neziskovky nejsou potřeba. Tak to byly dnešní aktuality, mějte se hezky, přeju vám krásný večer, také úspěšný a pohodový zbytek týdne. No a já se zase ozvu zítra tady na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Mějte se hezky, ať se vám daří.